historického pelotonu jezdí vlastně už od počátku, když se vůbec začaly soutěže historických vozidel pořádat. Troufnu, že mezi nezdolné vozy si dá zařadit i Škoda Favorit. Ty obsadili druhé místo, ne tady, ale letos už obsadili druhé místo ve třídě E1 loni právě v Pačejově, takže už to... Thank you.